Ahoj, nedávno jsem dělal rozhovor pro Fight for Freedom. Mít rozhovor po takových osobnostech, jako je Kazma, Mike Spirit, Jan Kraus nebo Jaroslav Dušek, pro mě byla fakt brutální čest a ještě jednou bych chtěl touhle cestou poděkovat. Celkově projekt Fight for Freedom se mi fakt hodně líbí, protože pomáhá mladým lidem uvědomit si důležité věci a ukazuje jim způsoby, jak si jít za svými sny, což je podle mě naprosto klíčový. Takže tohle určitě není poslední spolupráce a v budoucnu se můžeš těšit s klukama a holkama i na další zajímavé věci. Každopádně, teďka už pojďme na to video. Donedávna ještě na Novém Zélandě, v tuto chvíli již sedí ve studiu Fight for Freedom mladý, nadějný fotbalový analytik Lukáš Práža, přezdívaný. Že jo, mám pravdu. Jasný. Čau Lukáš. Čau, čau. Čau. A jeden z tvých cílů, za kterým asi jdeš, tak je být fotbalový analytik. To znamená pořádně a na úrovni rozebírat různé situace po tom dění. A ty jsi dobrý improvizátor, to znamená, že se podíváš na tu situaci a řekneš si, co? Co si řekneš? Třeba. Řeknu si, dejme tomu, je zápas, je tam nějaká situace, dejme tomu, ten tým dostal gól a například tam prostě byla situace, kdy někdo ztratil míč a prostě normální fanoušek, když, nebo já jsem jako normální, ale prostě někdo, kdo se kouká na fotbal, tak nějak obecně. Ten řekne, odsaz ty vole, no. No to měl zabránit, ne, to bych to sobě stihl třikrát, to udělá normální fanoušek. No jasně, přesně tak, no, jenomže tam a ty řekneš pozor? Řeknu pozor. A prostě ono, oni třeba lidi nevidí, že ten hráč byl třeba mezi dvěma hráčema a vedle něj ten hráč třeba, když to byl střední záložník, tak druhý střední záložník měl udělat pohyb trochu dopředu, aby měl komu přihrát. A on vlastně, protože neměl komu přihrát, tak ten míč ztratil. Samozřejmě je to jeho chyba, ale je v tom jako i víc faktorů, že to není úplně takový, není to tak jednostranný, není to tak černobílý. A dá se z této teorie, kterou ty říkáš, která v tu chvíli tomu týmu k ničemu není, prostě dostal gól. Je jim to k něčemu? No, aktuálně ne, protože dostal gól, ale oni si můžou vzít ty data, nebo to, co ty říkáš, a podívat se na to a říct si, hele, ten Lukáš, co říkal, to je pravda. To znamená, Jardo, ty kdybys tady šel dva kroky dopředu, tak jsme tomu zabránili. Jo, to je, takže v tom je ten užitek. Je, pro ty lidi. Je to hlavně pro fanoušky. Já si myslím, že pokud někdo trénuje, tak už by to měl vědět. Aha. Ale i trenér je ta cílová skupina. Jsou jako určitě trenéři. Prostě podle mě pro trenéry je v Anglii, tohle prostě jede v Anglii, v Čechách tohle právě nikdo nedělá. A mě právě, já když se podívám prostě na studio, v Čechách prostě to je jedno, jakýkoliv studio pozápasový, kde se rozebírá třeba tou elektronickou tuškou prostě zápasy, tak mě tam chybí nějaká nadstavba s tím, že pokud se na to bude koukat moje ségra, tak dobrý, ona to pochopí. A když se bude koukat třeba na moje, tak to třeba nepochopí, protože je to podrobnější, ale je to prostě dělaný pro lidi, který zajímá ten fotbal víc do hloubky. Jsem i psal pro různé noviny, pro nějaký časopisy. Ale tam jsem jako zjistil, že jsem do toho nedával dost. Takže můžu to chápat, že to je nějaký smysl, jako který jsi našel, nebo něco, co bys fakt chtěl dělat? Určitě, chtěl určitě. Já jsem v tom vlastně našel smysl toho, co bych vlastně chtěl dělat. A zjistil jsem, že bych v tom našel smysl, ale já jsem zjistil, že jako cokoliv jiného je nesmysl. Že proč? Já už si neumím představit, že bych třeba za 2 roky dělal něco jiného. Prostě. Neumím si to představit, třeba ještě před rokem jsem si neuměl představit, že bych třeba měl nějakou šanci to dělat, ale teďka, jak prostě třeba ten rok, jak jsem byl v zahraničí, tak mi to hodně otevřelo hlavu. A potkal jsem jinak zajímavý lidi, prostě z různých Asie, ostrovy, prostě ostrovaní, který jenom žijou, protože žijou, neřeší vůbec nic. A hodně mi to otevřelo takhle hlavu a zjistil jsem, že vlastně, proč bych jakoby se měl za něčím hnát, za něčím, co třeba já ani tak nechci, aby byl nikdo jiný spokojený. A začal jsem se věnovat tomu fotbalu víc po nocích a teďka už jsem s tím spokojenější. Ne spokojený, ale spokojenější. Já čtu na tvém tričku časopis fotbal netradičně. Co si pod tím mám představit? Netradiční pohled na fotbal. V čem? Tak úplně, tak vlastně, když se podíváš do jakýchkoliv novin, časopisů, médií, televize, čehokoliv, to nezáleží, úplně, úplně do všeho, tak máš tam pohled na fotbal, máš tam informace, které chtějí vidět lidi obecně, ale časopis je pro lidi, který fakt zajímá fotbal víc do hloubky,
vadí jim přestupový spekulace, vadí jim bulvár a zajímá je prostě třeba, jak určitě tým hraje takticky. To znamená, dozvím se od tebe nadstavu. Reální hodnotné informace, který mě jako člověka, který třeba sází, tak budu říkat jo? Jo, jde to brát i takhle a hodně dobrý je to pro fotbalový trenéry, který trénujou. Je tam jako hodně věcí pro trenéry nebo pro lidi, kteří hrajou fotbal. Jak to přišlo, že jsi řekl, ty chci se tomu věnovat víc do hloubky? V jaký zemi to bylo? Nebo se to projevilo? Bylo to na Zélandu a ono to přišlo tak nějak asi postupně. Já jsem jako začal psát ty články, lidi se mi začali ozývat v první řadě, že se jim to líbí. Já jsem viděl zápas a měl jsem nějakou potřebu to říct lidem. Mm-hmm. Takže jsem to řekl pomocí článku. No a lidi mi začali psát, že se jim to líbí. Nejdřív jsem psal vlastně pro Devil Page, to je česká stránka o Manchesteru. Mm-hmm. A pak jsem si udělal svoji facebookovou stránku a začal jsem psát o všech velkých klubech. Což vlastně jakoby to mě asi to byl taky největší moment, že to mě jako hodně posunulo. No a jednou vlastně, když jsem prostě takhle byl, dělal jsem na poli na Zélandu, jsem sbíral borůvky a nějak tam prostě my jsme si tam povídali a já jsem jako vyprávěl, co dělám. A takhle jeden kluk z Chile se mě prostě zeptal, jakože proč jakoby se tím neživím, proč jsem vůbec tam. Mm-hmm. No a já jsem nevěděl, co mu mám odpovědět, já jsem to sám nevěděl. No a to byl podle mě asi taky největší moment, kdy jsem si to jako uvědomil, že je to, co chci dělat.